Questy v té hře jsou udělané tak. Já jsem teďka měl zrovna otevřený oči ještě. To nevadí. Páš dobře to, nevím. Jo, takže mám otevřený. Já úplně nevím teda, jak bych definoval nesmrtelnost. Jestli nesmrtelnost je to, že neumřeš, anebo že nezůstaneš mrtvej. Protože v našem případě umřeš, ale nezůstaneš mrtvej. Takže jakoby, já bych řekl nesmrtelný, ale ty říkáš, že není nesmrtelný, já bych řekl, že to je, vole. Neumírající, ne, to je blbost, vole. Obnovující se, no, respawnující se, nevím, člověče. No, jako... tak nesmrtelnost to bylo, že jo, to byly... A v té hře se říká nesmrtelnost. Je pravda, že tam to je spíš jako... s Grachem, kde on ti říká, aha, takže nesmrtelnost je teď podložený... Proven... No, takže jako nesmrtelnost, tak... A nesmrtelnost asi... Já bych si jako v tomhle rád sladil notičky, vole. Pravda, že tam to je spíš jako nezranitelnost, když neumřeš. No, tady jako umřeš, ale rozumíš, to je takový to český přísloví. Vyhodí tě dveřma a vrátí se oknem. A to tam taky kdo si říká v té hře, myslím, že tam něco jako ne přesně takhle. No tak, my jsme Češi, tak ono těch frází českých zaslovek není. Přesně, no ale hele, tohle si myslím, no to musíme ještě teda probrat. Protože ve hře, když řekneš nesmrtelný, tak si každý představí, že v Doomois napíšeš jako nesmrtelnost a pak tam běháš a neumíráš, což je dost nuda. Takže u nás jako smrtelný seš, ale ne na furt. Ono pak je těžký vlastně přijít na to, kdo s čím přišel, protože mnohdy třeba tu myšlenku máme oba a někdo ji vysloví, druhý jako řekne, no ty vole, to jsem přesně myslel a jako takhle to funguje často, takže pak máš pocit, že jsi to vymyslel ty, což často třeba jo, ale neznamená to, že to nevymyslel ten druhý. Jo, tohle zrovna bych fakt jako obětoval nějakou část svého těla, ale v pohodě, nemá to smysl, protože to nikam neposune. Si člověk pamatuje něco jiného, ale oh, ty vole. Já to asi fakt pamatuju, že tyhle, no to je jedno. To je dobrý. Tak jenom jestli se představíte rychle, to je to asi jedno, kdo... Čau, mě všichni znáte. Perfekt. Já jsem zlobalovo. Tak anebo může... Jo, takže začínám dělat, že Váďa, ne? Přesně, tak. Mám se neosvědčit, jsem. Možná mě ukleští o tohle, ne? Tak ahoj. Tak ještě jednou, počkej, promiň. Ještě dva krávo. Já zkusím být ne tak nadšenej zase. Ne? To jako není žádná prdel, jako dělá zábavu. Ach jo, takových krásného materiálu se nedostaneme, to je škoda. Jo, dostane. A nebo taky to není škoda. Přesně, jo. Ahoj, zdravím vás, já jsem Vláďa Geršel, exekutivní producent studia Gold Knights. Ahoj, já jsem Pavel Jiří Strnad a já jsem tak nějak všechno možný v Gold Knights. Hlavně kreativ. Hlavně majitel. A majitel. Spolumajitel. Hlavní majitel. Hlavní majitel, tak. Ach, tak. Tak, já jsem rád, že děláme tohleto video, protože to vlastně už jakoby hodně dlouhá doba, co jsme mohli mluvit o naší hře. Vlastně za tu dobu se stalo to, že jsme se zhruba hodně posunuli a podepsali jsme velkýho vydavatele, který už konečně můžeme oznámit, je to Koch Media. A to byl vlastně vydavatel, který když jsme začali zvažovat vydavatele, tak já jsem od začátku chtěl. Chtěl jsem, aby to byly Kochové, protože mají vlastně tu naši audienci RPGčkovou a přišlo mi, že tím, jak jsou evropský, tak rozumějí tomu, co tady děláme. A to se povedlo, ale samozřejmě to sebou neslo tu nepříjemnou věc, která dává smysl jako z jejich pohledu, z našeho, a to bylo nějaký informační embargo. Takže my jsme vlastně vůbec o této hře naše nemohli mluvit. A teď už je všechno konečně venku, hurá, a můžeme vlastně komunikovat zpátky k těm pár českým fanouškům, který nám snad ještě zbyli. Takže, tak. Last Odekru. Tak, doplním, že hra se jmenuje Last Odekru, což všichni víte. Už teďka předpokládám i, jste četli o nově vznikající hře Last Odekru, která bude vycházet pod novou prémiovým labelem od Koch Media, který se jmenuje Prime Matter. Teď vám tady s Pavlem můžeme přiblížit daleko víc detailů, o čem ta hra je, jakou prošla genezí, na koho míří, jestli může být zajímavá pro vás a vůbec, co byly naše vize a motivace, které jsme do té hry dávali. Jo. Což opravdu jakoby z mýho pohledu to je velký úspěch, že my jsme vlastně začínali jako taková fakt malá indie hra, víceméně lokální. Byli jsme tady jako známí jenom v Čechách, nikdy se nám nepodařilo oslovit víceméně někoho moc v zahraničí.
a za nějakou tu dobu, prostě kolik je to, 2 roky, jsme se prostě dokázali dostat do bodu, kdy o nás píšou zahraniční média a vypadá to, že to bude jako úspěšná hra. Doufám, ještě nikdo nehrál, tak zatím to nedá úplně hodnotit, ale my tomu věříme. Přesně tak. My když jsme se s Pavlem dali dohromady někdy na začátku 2019, tak jsme tu hru začali přebudovávat, aby jsme právě našli velkýho vydavatele, aby byla zajímavá pro velký publikum. Aby si vytvořila vlastní značku, vlastní identitu. A proto jsme do té hry přidali věci nebo oprášili některé staré ideje a udělali jsme nový koktejl, který vám tady představíme. Ať už to je co-op, ať už to je dynamická struktura hry, a no. ať už jsou nějaké massive fighty magie. A tak dále, magie. Takže spoustu z těchto věcí vám tady zkusíme přiblížit a něco si zase necháme třeba pro příště. Náš vztah s kochama je takový, že to je náš vydavatel, to znamená, my jsme furt nezávislá firma, která patří jakoby mně primárně, a ještě mám další spolumajitele nějaký. A kochové nás vydávají. Takže my jsme na nich dost nezávislí, ale zároveň opravdu ta spolupráce s nimi je skvělá. Jsme hrozně rádi. Je to vlastně je lepší, než jsem očekával. I než očekával tady Vláďa vlastně ze své zkušenosti. A je to opravdu velmi, velmi férový partner doposavat. Samozřejmě se to ještě může změnit, bohužel se to může stát, ale tomu si nemyslíme a opravdu ta práce s nima je skvělá. Jsme fakt rádi, že jsme s kochama. Je to tak, je to tak. A Pavel má pravdu, já jsem dělal s vydavatelama jako Activision, Sony a znám spoustu dalších vydavatelství a jejich přístupy, praktiky. A musím říct, že Koch v tomhle opravdu jedná velmi férově, protože ta jejich dlouhodobá strategie je taková, že se snaží samozřejmě kupovat věci, kupovat značky, ale to vlastně sebou nese i to, že se snaží udržet dlouhodobě férovej vztah, aby to bylo atraktivní pro obě strany. Jo? Že to není to vydavatel, který by se snažil vyždímat to studio během pár let, zahodit, najít další studio, tak jako to některý vydavatelé dělají. Takže, nebudeme jmenovat. Ale Koch opravdu všechno má svoje pro a proti. Může být pro někoho například mírně matoucí struktura značek v Kochu a obecně Embracer Group. Přístup, který není řízený jakoby centrálně, tak zase nechává velký prostor pro ty vývojáře samotný. A vlastně jenom pro vysvětlení, my, jak jsem už zmiňoval, Primetr je nová premium label, nová škatulka Kochu, do kterých během roku dvou začne přibývat víc titulů, ale teďka vlastně ohlásili celou tu značku s 12 nejslibnějšíma titulama, co celý Koch měl. A samozřejmě jsme rádi a považujeme to za potvrzení potenciálu té naší hry, že The Last Story Crew byl jeden z těch 12 titulů. Což jako na to, že jsme začínali vlastně opravdu, nebo jsem začínal tak, že jsem vlastně o tom skoro nic nevěděl a mastili jsme to někde tady v nějakých kanclech, tyjo, v 5-6 lidech, je docela velký posun. No. I když to samozřejmě si vybralo tu daň, že to jako není úplně za rok, ale zabralo nám to ten vývoj. Nakonec to budeme dělat díl než Kingdom Come, no. Asi to dělo. To snad ne. No, 5 let už to bude, jo. No, tak oni to dělali kolik? 15? Ale oni už nejdva. Teď ti dám nám zdržku, ty. Ale hele, tak ne, jako prostě to zabralo, ale to nevadí. Prostě ten výsledek si myslím, že je prostě xkrát lepší než to, co by se dělalo, by se opravdu dělal jako nějaké meterace, myslím, že by se vydala jako nějaká malá hra, pak by to zkoušeli dělat lepší. Zabralo to díl, což je třeba jako blbý vůči těm lidem, co nám na startovači dali nějaký peníze, ale myslím si, že to, co dostanou jako hodnotu za výsledek, je xkrát lepší a určitě to necítím jako žádný fail, a naopak jako velký progres. Startovač pro nás byl jako dobrý. Mělo to jako několik zásadních efektů. Jednak jsme pochopili, že nemá smysl chodit na Kickstarter. To byla jako taková vlastně jako i pozitivní zpráva, protože prostě ta příprava na to je prostě hrozně velká a ten příjem z toho není tak zásadní, jak by to vypadalo. Ale pro nás to bylo vlastně důležité v tom, že jsme si potvrdili, že jsou tady lidi, kteří mají zájem tu hru hrát, což pro nás v té fázi bylo jako velmi důležitý. I nějaký ty peníze, které z toho byly, tak samozřejmě z toho byly peníze a ty jsme jako použili na vývoj té hry, což nám v té chvíli jako by pomohlo. A hlavně nám to pomohlo dělat nějakou komunitu, která teďko jako vlastně z té teďko máme jakoby lidi, kteří nám testujou a hrajou a dávají nám dobrý feedback. I když, a to je zajímavý fenomén, vlastně se ta komunita rozvodotovala, jakože lidi, kteří třeba před těma necelýma, asi, že to je 2 roky už, skoro 3, tyjo,
O, se stydím na to trošku, no to je jedno. A jakoby ta komunita, která byla předtím, tak kopice lidí z té komunity vlastně úplně odpadlo. Vůbec už nereagují, jako jsme jim napsali, jako jo, super, to pak zahrajeme a mrtví. Jo? A pak některý lidi přežili a některý lidi přibyli. A funguje to vlastně takhle, jakoby pro mě jakoby první zkušenost úplně jako nezvykle, ale funguje to. A opravdu jsme rádi, že startovač byl. A jak říkám, já jsem přesvědčený, že to, co těm lidem nakonec dodáme, bude daleko hodnotnější a kvalitnější, než to, co bychom jim bývali dodali, kdybychom to dodali před těma 2,5 rokama. A my ještě nevíme, kdy to přesně vyjde, ale jako až to vydáme. Já si pamatuju, jsem byl kdysi na konferenci od firmy, která vydala nějaký výrobek v softwarové firmy, a ta říkala, jim se jí ptali, a kdy vyjde další verze? Až to bude, tak to bude. Takže až to bude, tak to bude. Je to pravda. Takový blizární přístup. Blizární přístup. No. To snad. No, je to tak. A dává to smysl. Kdybyste dělali vývoj, tak víte proč. Prostě tam my opravdu preferujeme kvalitu nad čímkoliv jiným. A chceme, aby ta hra opravdu byla dobrá a nebyla úplně uchvátaná. I když samozřejmě, a to je třeba si říct, jako ten čas není nafukovací a musíme dělat jako nějaký kompromisy. Je to racionální prostě. Člověk by to mohl jako fakt dělat pořád dokola, jo? Přesně. Tohle to tě jenom doplním, jakože přesně tak. No, člověk, když je v tom hluboko, v tom vývoji, tak pak už nedokáže posoudit často, nebo se těžko posuzuje, co je ještě výrazný posun, co už je marginalita pro hráče, co už je jenom něco, co vidí sám autor, a tomu hráči už to moc nepřinese a stojí to jenom vlastně peníze. V podstatě v těch hrách jsou dva hlavní přístupy, buď to deadline je čas nebo peníze. Pro nás v podstatě teďka máme nějaký budget, s kterým pracujeme, jako naše omezení, kolik se do toho dá investovat času vlastně a zdrojů lidských. Na druhou stranu vždycky radši najdeme peníze navíc, než aby jsme nedodělali těch posledních pár procent. Protože u té hry je opravdu důležitý mít možnost si několikrát zrevidovat a doladit to do té míry, přesně, aby ten hráč měl vlastně v každé chvíli pocit, že se na něj ten tvůrce v úvozovkách nevysral. Jo? Že prostě každá ta část je vymazlená, je domyšlená, zrevidovaná. No, takže to je věc, který se určitě věnujeme. Na druhou stranu nemá smysl na tom trávit dalších x let, takže to nebude trvat už dalších méně x než let. Méně než 10. No, určitě. Možná i méně než 5. No. Možná i méně. Možná i výrazně méně. Ale to zase až neslibuji, někdy příště. Někdy příště. No. Ne, ten termín je rozumný neříkat. Určitě. Je to rozumný. Když jsem dělal rozhovor s Pavlem, tak on říkal, že s tou hrou obcházel více publisherů, ale že se často setkal s tím, že ta hra se jim třeba líbila. Řekli dobré, ale jste junioři, takže nemáte za sebou žádnou hru. Nechceme to. Jo. Takže jak se nakonec podařilo Kochy přesvědčit, že i přesto, že jste junioři, tak ji vzali? Tím produktem, jakože my to nejsme úplně jistě, ale vlastně to, co fungovalo v Kochách primárně, co nám oni řekli, že si to zahráli a ta hra prostě byla v dobrým stavu. Prostě byla hratelná, nějakým způsobem byla nabalancovaná, nebylo to shit. A viděli v tom taky potenciál. Jako. A pak určitě to bylo, rozhodně to bylo podpořené tím přístupem naším, i tím, jakoby to, co jsme dokázali ukázat jakoby vlastně vládu. Tímhle tím to jednání bylo rozhodně jako klíčový. Ale bylo to založené primárně jakoby na tom produktu, na základě toho, co jsme vyrobili. Jo, kdyby tady byl nějaký začínající autor, tak rozhodně jako konexe, všechno to je super, ale prostě ten produkt je fakt důležitý. Jo. A přesně, ten produkt byl v dobrým stavu. Zahráli si ho, bylo to hratelný, bylo to zábavný, fungovalo to do nějaký míry. A potom to jednání, které jsme s nima měli, kde jsme prostě jednak jakoby ukázali jakoby vládu a vlastně tu určitou schopnost ty věci dotahovat a i potom vlastně jakoby nějakou filozofii, s jakou tu hru děláme a vlastně ten náš fokus na to, co se snažíme, a to je jakoby vlastně zase dotáhnout ten produkt do nějakého stavu, což je zrovna u Kochů to, co tam funguje. Jo. Jo, u Kochů vlastně funguje to, že oni opravdu chtějí jakoby dělat hry a i ty podmínky, kterými máme, jsou vlastně nastavené tak, aby my jsme měli pozornost hlavně na ten produkt, na ten vývoj té hry. A úplně jsme neměli, jakoby, ne že bychom to nemuseli řešit, nebo to bylo jedno, ale máme ten deal tak dobře udělaný, že vlastně nemáme úplně jakoby to, že strávím čtvrt měsíce tím, že scháním peníze. To jako není. Je to dobrý, je to
Není to nějaký, jako že bychom si tady kupovali jachty, ale prostě funguje to. Jo? Jsme schopní prostě fungovat bez toho, že bychom museli řešit pořád nějaký přežití a tyhle ty problémy. Já jsem do toho, že na začátku narval dost peněz, ještě jsem do toho narval další peníze a i další lidi, že jo, kdo mají jakoby podíl v té firmě, na to taky dali peníze, ale teďko my od kuchu nějaký peníze máme a to nám umožňuje prostě fungovat. A opravdu ten fokus, pořád vždycky se to dokázalo, jednou jsme vlastně ten díl, museli ten díl jakoby zupdatovat a zase prostě ten tlak byl na to, aby prostě jsme udělali dobrý produkt a byli jsme schopní mít na to všechny prostředky, které na to potřebujeme nezbytně, nutně, efektivně. Jo, neplejtváme. Jo? Přesně tak. Jo. Já tohle, jakoby, když to zhodnotím z té zkušenosti podpisu řady smluv a uzavírání kontraktů s vydavatelema, tak já jsem byl schopný třeba otevřít dveře nějaký, nebo jakoby pomoct tomu, že nás někde berou s větší váhou, ale přesně jak říká Pavel, bez toho produktu by to nemělo stejně v důsledku žádný efekt. Když jsme s Pavelem začali pracovat, tak jsme si sedli a identifikovali jsme s nějaký stavební kameny, pilíře té hry. Potom jsme připravili verzi pro vydavatele, na který bylo samozřejmě spoustu práce, vůbec jenom pro mě například z těch lidí dostat tu kvalitu, kterou jsem věděl, že potřebuji mít, protože tu laťku ještě neměli nastavenou tak vysoko. Takže to bylo jakoby nejvíc práce, na tom vlastně demo jsme strávili třeba 3/4 roku, jenom vlastně na jednom levelu, kde jsme z těch lidí se snažili dostat maximum. Potom to je spousta okolností kolem. Já v kochu jsem se s některýma lidma znal. Velmi si myslím, že pomohlo to, že jsme tam byli fyzicky a vlastně viděli ten přístup zase ze strany Pavla, který tu hru financoval z vlastní kapsy prostě x let a chápali, že prostě máme velmi vyrovnaný vztah, řekněme, že to není tak, že my tam jdeme s prosíkem kvůli penězům, ale jdeme tam s ostříleným producentem, co se nenechá v uvozovkách, co nám nenechá srát na hlavu. Já jsem teď přemýšlel nad nějakým slušným termínem. Srát na hlavu je ten správný. Mě napadlo chcát, což nevím, jestli je slušnější. Ne, srát na hlavu. A potom zase naopak jakoby se zkušeným člověkem, který byl schopný vybudovat biznis, kterým je schopný dotovat 2-3 roky herní vývoj. Takže jsme tam byli silní partneři. A i to srdce tam bylo vidět. A ten koch to fungovalo velmi dobře. S tím jsme si fakt sedli, no, to je potřeba si říct. No, takže to byla to kombinace řady věcí, ale hlavně našeho úsilí, a nejenom nás dvou, ale i celého týmu, který musím říct, třeba za sebe musím říct, že poprvé v historii asi toho, kdy dělám hry, mám pocit, že ten tým nebo některý lidi z týmu makají víc než já. Tenhle pocit jsem jako v podstatě jako nikdy neměl. Že tady jsem já. No přesně. Ale i nehledě na Pavla, který samozřejmě maká teda dnem i nocí, ale je to vlastně strašně fajn, že těm lidem, který si plnili ten sen té první hry, tak najednou tím, že se přivedli další seniorní lidi, že jsme prostě postavili tým 40 lidí, ale hlavně, že se ten sen jejich stává realitou, že o tom najednou vidějí, že máme podepsaný kochy, že máme prostě, že doděláváme různý verze, že se v té roadmapě posunujeme opravdu k tomu vydání, že o tom vycházejí první články. To je prostě něco, co ten tým hrozně žene dopředu. A opravdu jsem strašně rád, že jsme dokázali zkombinovat ty seniory i s těma juniorama, co tady třeba byli od začátku, a i s nějakýma novejma, protože ten tým má hrozný drive a tu hru berou všichni jako svoji srdcovku. Já to dokonce vnímám i tak, jakože pokud ta hra uspěje, tak je to vlastně úspěch celého týmu, a když neuspěje, tak je to můj problém. Ale jakoby opravdu ty lidi fakt udělali jakoby hrozný práce, je to na tom vidět, je to skvělý a prostě fakt máme dobrý tým. S tímhle týmem bychom chtěli vlastně pokračovat se v tom samým, jo? Že bychom se jako orientem jako Gold Knights vlastně budeme primárně asi orientovat na RPGčka a budeme vlastně se snažit to, co už jsme tady udělali, tak ještě jako zlepšit. Určitě. Ty lidi zkvalitně, úplně nedělat nějaký asi mega růst prostě, ale spíš jako kvalitnější lidi a ne tak velký. Ne dělat třeba, že tady budeme 150 lidí, si myslím, že není úplně naše cesta. Je fakt, a to je třeba si říct, že já nejsem ten, kdo řeže. Tady řežou jiný lidi,
I když je level, kde jako zproběhla věta od vlády, je to moc malý, musíme to zvětšit. Ale jinak většina hlášek vychází z něčeho jako není malých levelů a není malých scénů ke skriptování. Je to tak. Ne, ale v tomhle tomu je zase jako musím říct poprvý v životě, kdy, a to je právě tím, že Pavel jako hlavní designer nebo creative director je zároveň i hlavní investor, tak opravdu nemá problém s tím řezáním, jak už jsem zmiňoval, no, nebo nemá problém. Je to potřeba. Je to potřeba a tomu titulu to pomáhá, to je potřeba si říct a ten producentský pohled je důležitý i v tom, že je potřeba se umět kouknout na ten titul víc z dálky, očima toho audience a kolikrát větší fakt neznamená lepší, jak nakonec spoustu her zjistilo. Takže já věřím, že my jsme vybalancovali teďka tu velikost těch levelů tak. Ta hra vlastně, to jsme možná ani nezmínili, je tvořena levelama. Není to nějaký jeden velký prostor, ale jsou to prostě samostatný levely, každý z těch levelů má x verzí. To ale má to jakoby, je to vlastně jeden svět a je vlastně to propojený jakoby jeden svět, opravdu to všechno až jako nepředstavitelně vyšlo jako přesně, že to opravdu do sebe zapadá a i některé vzdálenosti, které člověk urazí s jiným třeba v podzemí, tak vlastně sedí přesně tam, kde jsou, to jako jo, ale jsou tam loadingy mezi těma levelama, to byla jako cena za tu historii. Aby to bylo jako plynulý. A ono to jakoby pro ten funkčnost té hry jako je lepší, jo? Protože jsou tam některé designové věci, které tomu jako pomáhají. Ale je to tak. Ale je to jeden svět. Jako to zase jako není ale úplně jako, že by to bylo... To, že ty levely jsou dostatečně velký na to, že dávají hráči svobodu i v tom levelu, i v rámci toho jednoho levelu, tý možná levely zavádějící, ty lokace, tak najít spoustu zajímavých míst, různý průchody. Jak říkám, každá z těch lokací má několik verzí a vývoj vlastně v čase. Secrety jsou tam všude. Takže to není tak, že by hra měla 12 nějakých malých levelů, ale 12 lokací se sublokacema, s věcma, co se odemykají až během času, měnějí se během času. No. Vlastně ty levely se vyvíjejí tím konfliktem. A je dobře, že vlastně to není úplně open world, protože třeba jsou místa, které jsou prostě zavřený zpátky, už se do nich nedá dostat. A my bychom na tom vlastně zbytečně jako utratili čas a k ničemu by to nebylo, jo? Aby se tam 2-3% lidí vrátili a podívali se tam a někdo se tam prostě dělal s tím, že tam nadělá všechno, co se tam stalo potom, i když to vlastně jako příběhově moc funkční není, takže jakoby na tyhle věci já jsem rád, že takhle to funguje. Tohle je určitě důležitý. My toho hráče se snažíme primárně drivovat těma událostma, tím příběhem. Já třeba osobně mám v open worldovkách často problém, že prostě člověk půjde někam pryč, rozbije to flow té hry. A vlastně my tady máme velmi dobře, bych řekl, balancovaný právě to, že jdeš s tou hrou, jdeš s těma událostma, ale máš furt do svobody jako hráč, ale nedostáváš se do lokací, kde by prostě nemá smysl, abys byl. Kde by to jenom rozmělnilo příběh, rozmělnilo by to intenzitu té gameplay. Přesně. Dokonce. No, ne, to je všechno. Dokonce my jsme tam vlastně udělali i místa, který je takový pravidlo, který jsme jako zavedli, že vlastně když nějakou lokaci projdeš a potom třeba zpětně potřebuješ někam jít, tak častokrát tě někdo jako odvede, že tě odteleportuje, řekne ti jo, pojď se mnou a odtáhne tě, protože to vlastně jako není zábava, jo, běhat potom někde 15 minut levelama, který už jsem vymlátil, už jsem tam byl, nebo znova bojovat s těma samýma jakoby monstrama, to mi nepřišlo jako žádná jako velká jako zážitek, takže jo, já to můžu většinou odmítnout, můžu říct ne, děkuju a půjdu sám, pak to lituju, což teda je specifický u naší hry, že je málo která volba, která jako je repetitivní, to znamená, jak se rozhodujete, tak je potřeba si fakt jako přečíst, o čem se rozhodujete, jo? Protože umírají NPCčka, stačí blbě kliknout a je z toho jako, je to peklo. A i to samé je na těch volbách jako toho chození. Ale opravdu jsme tam jako udělali to, aby pro toho hráče ten vlastně zážitek byl jako kompaktní, aby to bylo jako co nejvíc jako zábavný, aby tam nebylo takový to prázdný pobíhání, i když jako má smysl třeba se vracet a grindit a dělat si jako levely, ale i to jsme se snažili orientovat, aby tam toho za stolik nebylo. Aby ta hra jako odsejpala. No jak se vám dvěma spolupracuje? Pro mě vlastně je to hrozně funkční symbioza, protože Pavel hry chtěl vždycky dělat, je už udělal X her jako v podstatě sám pro sebe, že jo, od dětství. Ale vlastně tohle byla jeho první jakoby profesionální herní
projekt a pro mě už to bylo po nějakých 18 letech kariéry, kdy jsem vlastně objevil Golden Knights a Alo Zero, tak jsem ten potenciál v tom viděl, ale hlavně, a to si myslím, že se nám potvrdilo, jsme navzájem viděli potenciál v té spolupráci. Hmm. A to je opravdu hrozně důležitý, protože z pohledu producenta člověk vidí příležitosti, vidí nebo dokáže posoudit třeba, co má a nemá smysl do čeho investovat čas, ale často to nenajde schodu v tom, kdo vymýšlí tu kreativu. A tím, že Pavel má i ten business pohled na to jako hlavní majitel, tak vlastně jako velmi racionálně dokáže vyhodnotit a i zahodit vlastní nápady a i jako předělat věci, nelpí na nich. No bolí to, zase jako někde, tak to neglorifikoval, kým je to občas reál. Já z toho mám radost, fakt radost, protože tohleto po 2,5 letech naší spolupráce fakt máme hru, na kterou jsme všichni hrdí a musím říct, že fakt za těch 20 let a x her, co jsem vydal, přes 10 velkých komerčních her, tak tahle mě určitě je pro mě největší srdcovka a je to pro mě krásný pocit, kdy jsme to z toho malého týmu, velmi juniorního, co se týká zkušeností s hrama, dotáhli za 2,5 roku spolupráce ke Kochům, ke 40člennému týmu, který funguje velmi dobře i v dobách covidu na dálku, ke hře, kterou nejenom, že bychom si chtěli zahrát sami, ale kterou očividně už velmi pozitivně hodnotí novináři, hodnotí hráči, naše malá komunita, která ji testuje a tak dále. Takže to je opravdu velmi fajn pocit to znova budovat od malého po velkou IPinu a já věřím, že se nám povede na tomhle tom vybudovat dlouholetou značku, pod kterou vyjde nejedna hra. Hmm. Jo, já tomu taky hodně věřím. Myslím si, že opravdu máme jako zaděláno na dobrou hru, která prostě si najde svý fanoušky. Samozřejmě budou lidi, kteří to nebudou jako mít rádi a to je v pořádku. Prostě žádná hra nefunguje prostě pro všechny a tak by to i mělo být. A nám jde spíš o ty, který to bude bavit. Samozřejmě jako autora jsou okamžiky, kdybych to nejradši celý smazal udělal znova, ale to prostě asi patří k tomu procesu. No. Určitě. To se prostě nedá dělat. No. Ale jako ne, myslím si, že to je dobrý dílo a mám z toho radost. Hlavně pak, když to hraješ s odstupem, tak zjistíš, že i ty věci, co ti nepřišly třeba úplně optimální, takže vlastně byly dobrý. To funguje je, to. No. Potom je to funguje, to je hlavní. Jako. Ten zážitek tam, to, co jsem chtěl vlastně odevzdat, aby se člověk jakoby podíval na ten konflikt, který je většinou nějakou tu válku, že jo, což je taková jako masivní demonstrace nějakého konfliktu, aby viděl, že jsou tam různý strany, která každá z těch stran vlastně tu situaci vnímá úplně jinak, než ta druhá strana vlastně se nejsou schopný domluvit a že velmi často tam bývá ještě někdo jiný skrytej, který má profit vlastně z obou stran a ukázat tuhle tu část a ukázat tu část toho, co se stane po té válce, vlastně ty, který prohrajou, jak vlastně potom špatný to pro ně je, což určitě souvisí jako s historií Evropy, která tady vlastně první světová válka a druhá světová válka, která třeba ani nemusela být, kdyby první světová válka nedopadla, tak je dopadla. A vlastně tyhle ty všechny věci jsem chtěl ukázat a to tam jakoby je v tom příběhu a přitom to vlastně není úplně nuda nějaká moralizovaná podle mě. Myslím si, že ty lidi prostě si to zahrajou a vždycky jim to dá kousek toho pohledu, který tam má být. Ta hra je cíleně dělaná spíše kratší, ale postavená na replayabilitě, kde minimálně věříme, že třikrát hráč může jít úplně jinou cestou a pak ještě xkrát víc různýma podcestama. Zároveň je to hra, která v sobě obsahuje couch co-op, takže můžete celý zážitek sdílet s kamarádem, s manželkou, manželem. S dětma. Starší z nás. Tak. Můžete pohlavka, co to dělá, jo. Přesně. A je to hra, která, jak už jsem zmiňoval, tím, že se tam dějou události, tak není vždycky jenom ve vztahu nepřátelé versus hráč, ale kde vlastně bojují ty různé strany konfliktu mezi sebou, hráč se do toho může zapojovat, takže jsou tam massfighty, kde hráč může čekat na správný okamžik a tak dále. Ale my jsme opravdu chtěli, aby ta hra vlastně nebyla udělaná tak, že člověk udělá volbu a pak se to zase zpátky vrátí na tu původní kolej, že tam je vlastně nějaká hlavní linka, všechny volby jsou jenom takový jako obloučky mezi tím a pokračuje to. Takže ta hra se opravdu jakoby větví a pořád se větví, takže ten tam velký počet konců a ta hra se větví, jako je možný.
zase zároveň ta první jakoby půlka hry je udělaná tak, aby člověk nebyl nucený, aby jakoby nesl přímý následky za ty své volby v tom, že když na začátku hry někomu nějaký babičce tam hledá hůl, tak pak už zbytek hry je prostě za dobráka, to takhle udělan není, takže v první půlce hry ten hráč může jako přeskakovat tam a zpátky mezi těma větvema, samozřejmě o to něco stojí. A takový ten chaotic evil prostě, nebo chaotic good prostě, to tam jakoby vlastně furt, jako ten mindset je. Ta hra to jako nehodnotí, ta vám neříká, jestli jste dobrý nebo špatný. Ta prostě se snaží udělat to, že člověk udělá akce a pak jednotlivý postavy z toho svého světa mu na to dává jakoby zpětnou vazbu tím, že ho třeba chtějí zabít a tak jako. Je tam hodně vraždění, teda to je potřeba si říct, že jako neexistuje varianta, kde by přešeli všechny hlavní postavy, jako NPCčka vždycky nějaký umřou. My jsme to počítali a nejmíň násilná varianta je, myslím, že třetina z nich umře. Třetina přežije, ne? No, ne, takže ne. Jsme, že 10 přežije? No, přežije? Možná jo. Takže je to třetina přežije? Tak možná, no. Je to prostě, když jsem se pak udělal tabulku, tak jsem si říkal, že jsem možná měl nějaký problém v dětství, o kterým ani nevím, protože ten opravdu skoro všechny zabil. Ale není to jako daný, nejsou to naskriptovaný přesně jakoby daný scénáře, je tam hodně variability, je tam hodně verzí. My jsme právě chtěli, aby vlastně člověk třeba, když se koukne na video a vidí, prostě řekne si jo, a to si vybral to, a to já bych neudělal, abych udělal tohleto. A ta volba, každá ta volba jakoby má dopad na ten děj, nebo aspoň na část toho děje a vlastně se to větví relativně dost. Ale samozřejmě je potřeba si říct, že to je příběhová hra a jako příběhová hra to nejde úplně udělat, takže by to bylo jako myšmaš, nějaký dynamický. To podle mě by nebyl úplně dobrý zážitek, takže jsou tam nějaký hlavní linky, ale plus jsou tam ty další variace s těma dalšíma volbama. Jo? Takže jakoby je to podle mě jako zajímavý a určitě dvakrát, třikrát si to zahraje. Já třeba dneska už vlastně tím, jak jsem starší, tak už mě úplně nebaví 200 hodinový hry. Už si k tomu sednu a říkám si vlastně, že by to vlastně mělo už skončit. Já jsem jako něco zrovna hrál, říkal jsem si, to bylo jako hezký místo na konec té hry a ono se to rozjížděl. To já vůbec nerozehrávám, když vidím, že to má více jak 40 hodin. Tak... Já jsem si to nějaká indie hra, on to je nějaký prostě úspěšný titul a já jsem říkal, tady by to skončilo, dobrý by to bylo. No a takže to je naše jako není úplně tak jako nejdelší, ale zároveň to, co se snažíme, tu replayabilitu jako samozřejmě jednak tím příběhem, ale hlavně i tím RPG systémem, který se snažíme udělat takové, aby byl strašně zajímavý, aby to mělo smysl hrát víckrát než jednou, aby si to člověk zahrál třeba třikrát aspoň. A i to je z hlediska toho příběhu je to udělan vlastně tak, že jsou tam dělou věci, které, když by člověk prošel všechny dvě větve, tak všechny věci vidí. Ale tím, jak třeba jde jenom jednu část té hry, tak vlastně o některých událostech se jenom doví. A třeba se i doví úplně něco jiného, než ve skutečnosti se stalo. Jo? Takže jakoby jsou tam události, které nevidíte. Ve všech větvích nevidíte všechny události. Někde vám někdo řekne, jo, ten mi říkal tohle, ale ve skutečnosti on říkal úplně něco jiného. Jo? A takovýchhle věcí je tam kopice, takže když se někdo by v tom chtěl vrtat, tak může. A je i šance, že teda nějaký chyby, to se teda snažím, abych tam moc nebylo, ale... V žádném případě. No jasně, jasně, no. Optimisticky ne, ale... Ne, ale tohle, to je podle mě důležitý ještě zdůraznit, že to opravdu není nějaká dynamická, jakoby dynamicky generovaná hra. To, že máme dynamickou strukturu hry, to neznamená, že se to generuje a je to nějaký jakoby generický content, který by jako roguelike, byl prostě. Na nějakým jako... algoritmu postavený, ale že to opravdu všechno je napsaný, prostě jsou to všechno, je to veliký graf událostí, kde se snažíme zohledňovat každý ten průchod, tak aby dával smysl, aby hráč nebyl ztracený, aby vlastně třeba se referoval k událostem bitvy, kterou sice hráč nebyl součástí v tom průchodu té bitvy, ale třeba se o ní mluvilo a tak dále. Ale prostě je to všechno napsaný, promyšlený, takže to není nějaký jakoby generický content. Proto to je i tolik práce, vlastně teď ty texty jsou asi 1,5 knížky takového slušného románu. Skoro dvě, no. Je to pravda, protože já vlastně jakoby nemám moc hrát takový ty hry, kde vlastně proti mě stojí nějaká jakoby pseudoumělá inteligence, generický levely, ale Diablo mě vlastně štve, protože to vidím, že jdu tím levelem někam, a vím, že tam logicky ten level vlastně někam směřuje a místo toho, aby tam něco bylo, tak je tam zeď, protože prostě to je randomně generovaný level. To já fakt jako rád nemám. Mám rád, když prostě vlastně jdu proti nějakému designerovi, kdy někdo si dal tu práci a tu věc prostě postavil tak, aby mě to bavilo a já jsem vlastně jako překonával tu jeho inteligenci.
Takže takhle proto přesně z tohle důvodu je to takhle udělané, je to opravdu všechno jakoby připravený, naskriptovaný, je tam hrozně variant, je tam prostě komplikace věcí, máme na to vlastně teď několik lidí, kteří se starají o to, aby to celý dávalo smysl, snaží se projít všechny varianty a určitě používáme ty lidi, kteří byli na startovači, tak někteří jsou vlastně naš jako testujou a těšíme se na feedback, když budeme zase pouštět další kolo. A myslím si, že to bude zábava a možná se nám opravdu podaří udělat jako jednu z dalších možná jakoby dynamických her, který nebudou, kde to opravdu bude mít smysl ty volby, i když už jsem to četl tolikrát a zatím já osobně teda jsem nic takového nehrál, ale je možný, že to existuje. Questy v té hře jsme udělali tak, aby vlastně to nebylo jako nějaký questlog, kde se odškrtávají věci. A to zase jako moje osobní preference, protože to jako úplně nesnáším a myslím, že tohle mám jako konzistentní názor skrz všechny rozhovory, kdy nemám rád prostě questy, kde jsou prostě značky na mapě a běhám jako kokot po mapě. Ale ty questy jsou dělané tak, že prostě ti to je vytáhne, to je dobrý. Já jsem původně byl teda proti tomu, s tím přišel vláda a to, musím to uznat, že v tomhle tom jsem se mýlil. To říkám otevřeně do kamery. Je to dobrý, že to tam je, ale je to udělan formou, že tahle postava chce, aby si udělal to a to. Přesně. A není tam udělaný jako běž tam, ne. Tahle postava říká, že by bylo dobrý, kdyby si šel tam. A takhle jsou ty questy udělané jako formou takového jako náznaku, aby si to jako pamatoval, ale není to úplně udělaný jako, že má žít teď tam a přines tři klacky a dát je tamhle tomu a on ti za to dá lepší klacek. Jo? Tohle je podle mě jako důležitý, že my v té hře jako nehodnotíme, jak Pavel říká, ale jako nehodnotíme toho hráče, nepřistupujeme k tomu, že hra chce po tobě něco, ale snažíme se to odevzdat perspektivou těch charakterů. Takže někdo po tobě něco chce, ještě neznamená, že to hráč musí udělat. A nebo že to je dobrá věc. A nebo že to je jako dobrá špatná věc. No. Ale je to součástí té volby. Já bych se snažil udělat nějaký oblouk mezi těma postavama, aby vlastně ty postavy fungovaly i jakoby bez toho hráče, aby to nebylo, a tomu se fakt snažím vyhnout, takový to, že hráč někam přijde a všichni vlastně čekají na to, až on tam přijde a najednou začnou ty věci uvádět do pohybu. To jako bylo dost práce, jako primárně ten záměr byl, že ten hráč jakoby vstupuje do událostí, které se dějou se teď, z nějakého důvodu se prostě dějou a má nějakou jako svůj logický průběh. Ale zároveň, protože ten hráč je vlastně unikátní tím, a to byl jako dobrý trik, se nám jako povedl, vyplynul během toho vývoje, že vlastně tím, jak ten hráč má tu mechaniku, že je nesmrtelný a může se rodit pořád znova a znova, tak jsme se potom v tom ději jako už opírali místama, jako že mu říkají, hele, udělej to ty, my jsme, jako už jsme všichni po bitvě, takže nás málo, ty furt neumíráš, tak běž ty. A ono to jako dává smysl a zároveň ta hra vlastně jako progresuje s tím hráčem. No. Vysvětluje, proč tam hráč jde zrovna von. Zrovna von a nikdo jiný. No ale tohle... Ale to dá smysl. Jo, to jako možná nebylo jasný z toho, co jsme říkali. A hráč, ne že by byl nesmrtelný, ale narodí se vždycky znova. Přijde o ty esence, co nazbíral. V tím, že se snažíme, aby ten svět fungoval opravdu jako uvěřitelný svět, kde se ty věci dějou a ty ostatní na to reagujou, tak tohle bylo logický vyústění toho, když jako vidím, že někdo umře a přijde znova, tak bych to taky komentoval, že jo. A snažíme se přesně takhle přistupovat ke všem těm rozhovorům, událostem. Jo, i to samé s naším rozhovorem nebo systémem dialogu, který není klasický systém, kde k někomu přijdeš a vyplivne ti dlouhý menu voleb, ale je to průběh jako v reálném světě, kde prostě se s tou postavou bavíš, ona se s tou třeba ani bavit nechce, musíš pro ně něco udělat, navázat na nějaké události, co se staly a tak dále a vlastně ten rozhovor se rozvíjí normální cestou dialogu. No. Není to tak, že by tam hráč neměl možnost volného pohybu a grindění a tak dále. To jakoby má v dostatečné míře, věřím, ale je to o tom, že je to jeho volba, že prostě ví, co má dělat, ví, co po něm ta hra chce, jak se ten příběh vyvíjí, co chtějí ty charaktery po něm. A už to je jeho volba, že zůstane na nějakém místě, jde jinam, tam zkusí grindit, zkusí bojovat třeba se silnějšíma jednotkama a tak dále, ale není tam ztracený, není v nějakém bezčasí nebo v nějakém fluidu. A navíc ty levy jsou dost přehledný, jakože to máme jakoby zpětnou vazbu od lidí. Byl to záměr, aby to bylo jako srozumitelné ty levy, aby bylo jako vidět, kde je jakoby ven díra z toho levelu, ale bylo to jako fakt záměrně postavený tak, aby člověk jako se nemusel nějak jako mirovat mapy, protože my nemáme mapu.
to byl taky záměr, ale zároveň to sebou nese to, že ten design vlastně těch levů je takový, aby byl jako srozumitelný. Přijdu a většinou z prvního pohledu jako si dokážu aspoň představit, kde, co, jak, kam mám jít, mělo by mě to jako navigovat a mělo by to být jako jasný. Neměl by se člověk cítit ztracený z tohoto rozhodně. Fakt by to mělo být jako orientovat na tu zábavu a na to, že vím, co mám dělat, rozumím tomu a bavím se, soustředím se na souboje, soustředím se na příběh, užívám si to. Tak, tak. A zároveň to není úplně ta jako lehká hra, to je třeba si taky říct, že bych jako odklikal myší pár, to taky úplně textovka nějaká, to taky není, no. Jako nějaký skill to má. No. Ten finální boss fight, tak jsme ho teďka překopali, tak teda dneska ráno jsem ho zkoušel hrát a to je teda těžký, to uvidíte. Když se dřív někde psalo o Lost Hero, tak se dost často psalo, že to je takové české Dark Souls, ale když se člověk teďka podívá na Last Oricru, tak je to mnohem barevnější hra, než jsou třeba typické Soulsovky. Jo. Hele, tomu ti jako určitě něco řeknu. Jo. Jako vizuálně, artově, určitě to není jakoby temná hra, kde je všude noc a dlouhý stíny a žádný barvy vyšumělý. Je to jako vlastně ten svět je jakoby barevnější, pestřejší, takový jako reálnější. Nicméně to, co se tam odehrává, je jako vlastně taková jako brutální vražda na pozadí veselého elfího lesa. Jo, jakoby, to jako ten příběh jako takovej je pořád dost temnej. A to jakoby není veselý příběh. To bych neřekl, že to je jako, já bych neřekl, že to je veselá věc. Může to dopadnout dobře, relativně, ale... Hele, je to tak, že my jsme vlastně zase, když jsme to společně začali překopávat, tak jedním z cílů a kde vlastně jakoby jsem viděl i to naše audience, bylo nějaký pomezí mezi classic RPGs a těma jakoby souls-like hrama, jo? A tam jsme jako s Pavlem vlastně doiterovali k tomu, že ta hra vizuálně je daleko barevnější. Jo? Není to prostě temný svět. Z hlediska toho vizuálního v mnoha místech je, ale zdaleka ne všude. Je to uvěřitelné místo, kde se dá žít. Je to ale i vizuálně bych řekl dost jako různorodý. A to jsme přesně chtěli mířit i na publikum těch hráčů, kteří měli rádi prostě hry typu Ryzen nebo Gothic, nebo Alex. A zároveň, co jsme tam přidali, taky nebo akcentovali, řekněme, byly sci-fi prvky, protože ta série celá je vlastně není fantasy. A my v té první části jsme sice hodně odkázaný na nějaký, řekněme, fantasy, nebo ne fantasy, ale středověký prostředí, ale je to doplněný o sci-fi prvky, protože ta planeta měla technologii, která z nějakého důvodu nefunguje už, ale furt do nějaký míry funguje, furt tam tvoří nějaký vizuální minimálně kulisy a tak dále. Jo, takže my jsme se snažili tím dostat z takových těch, když to hodně zjednoduším, kopií nějakého Dark Soulsu, protože to fakt nejsme. Jo, my jsme unikátní IPčka, která má ráda Souls-like, má ráda From Software hry, rozhodně to je jedna z věcí, kde najdete velkou část inspirace, ale zdaleka ne jediná. Máme spoustu vlastních vizí, spoustu dalších her, které máme rádi, ať už Wizardry, Might and Magic, z novějších her, i RPGčka a tak dále. S Pavlem každý hrajeme trošku jiný typy RPGček, ale věřím, že tohle, co tvoříme, opravdu má velmi velký publikum. Ta hra využívá principů nějakých Souls-like her, ano, ale staví ho do úplně jiných kulis. Jo. Jo. A ještě pro mě, já jenom ještě doplním jednu věc, co je podle mě taky zásadní, že i když ten příběh je, určitě není to nějaká parodie, tak určitě my se v naší hře nebráníme i humoru a vlastně sarkazmu a podobným věcem. Nakonec oba
a k tomu nemáme jsme strašně štípin. Daleko, tak tak. A, takže, takže ta hra i ty charaktery v ní, a, věřím, a dokážou glosovat řadu situací a to bych řekl, že v tomhletom nějakým žánru taky ne až tak obvyklý. Já k tomu akorát řeknu to, že primárně pro mě z Dark Souls je akorát ten soubojový systém, což je jakoby formát a mechanika, kterou považuji prostě za skvělou a je to výborný v tom, že to vlastně jakoby skill-based a umožňuje vlastně jít hráči třeba rychleji nebo pomalej v té hře a není tak vázaný jenom na čísla, což je prostě problém jakoby klasických RPGček, kde to je prostě daný číslama a pak hráč vlastně musí dodržovat ten rytmus té hry a tady vlastně vám to umožňuje jít pomalejc anebo opravdu jako přitlačit na to. Ale z mýho pohledu právě to, že ty postavy jsou vlastně vykreslený, jsou živý, mají dialogy, tak jejich zavraždění je daleko temnější prvek, než to, že v Dark Souls zabijím vlastně úplně všechny. To je vlastně jakoby, tím jak tam není ten kontrast, tak je to vlastně jako standardní set celé hry, jako přijdu, všichni umřou. Tady tím, že jsem se rozhodl, že někoho zabiju, jak je vlastně svým způsobem jako temnější a smutnější, než i když to dělám na pozadí veselého levelu, který je plný světla, tak je to pro mě osobně jako zážitek daleko víc frustrujícího. A těch voleb je tam několik. Jsou teda některé postavy, které mají tendenci umírat pořád, chudáci. Jako ta volba tam je jako opravdu jedna postava, je fakt jako v tomhle směru poměrně dost exponovaná. Má poměrně z možností, jako kdy umře. A jo, její přežití je jako malý zázrak. Ale je to... Není to jako veselá hra, jako není to hra, kde by, aspoň doufám, to jako ta emoce, kterou by si z toho člověk měl odnést, by měla jakoby nějakým způsobem ho oslovit, jako. Není to opravdu jako veselý průchod, jako elfím lesem, no. To teda ne, no. A za mě třeba ten příběh, třeba z českých autorů, který no. ho mám rád, třeba Kulhánek, který dokáže udělat temnou věc, ale tak, že se u toho člověk mnohdy i pousně nebo zasně. A to věřím, nebo ne temnou věc, ale vážnou věc, věc, která není, jak říkám, parodie, tak to věřím je i to, co zažijete u naší hry. Koop je důležitý, věříme, pro ty hráče, kteří tenhle typ her chtějí hrát a chtějí to s někým sdílet. Strašně chybělo. Prostě to chybělo na trhu. Takže koop pro nás, ta primární volba byla prostě udělat koop pro to, aby jsme těmhle hráčům dali možnost něco si zahrát. Zahrát si něco, co má prostě zajímavý příběh, který spolu sdílíte, zajímavý svět, kterým spolu procházíte. Řekli jsme si, že nepůjdeme formou toho, že se prostě jenom rozdělí obrazovka, máte dva hráče, ale že ten koop prostě vezmeme jako feature, která je, a takhle přistupujeme, myslím, ke každý feature, která je dovedená do, jestli ne dokonalosti, tak jako dovedená do funkčního stavu. Do stavu, který pro nás je kvalitní. Jo, a to pro nás znamenalo ten koop udělat tak, že ti pomůže nebo dá ti možnost v těch jednotlivých levelech řešit situace jinak, než je můžeš řešit v singlu. Jo. I přidat tam globální featurey, které ti potom pomůžou vlastně hrát tu hru jinak, třeba kouzla, které fungují jenom v koopu. A nebo nějaký strategie, které můžete dělat spolu, pokud si vyberete správně, se vydáte v tom RPG systému. Jo. Takže jsme to dotáhli, nebo dotahujeme, a není to samozřejmě levná feature, ale dotahujeme to do stavu, který věříme, že naplní očekávání těch lidí, kteří se na koop v podobných hře těšili už, myslím, dost dlouho. Přesně tak. No. Já jsem jakoby, že tím, jak člověk třeba má tenhle ten žánr rád, těch akčních her jako RPGčkových a rád by to třeba s někým sdílel, tak to byl vždycky problém, jakoby vlastně ten nějaký společný zážitek, že jsem o tom mohl jako maximálně s někým popovídat, ale on ti říká věci, které ty bys chtěl třeba s ním zkusit i prožít a nejde to, maximálně se na to může někdo koukat. Takže v tomhle tom to bylo jako zásadní feature a vlastně je udělaná tak, že tě nelimituje, to znamená, že ten koop hráč se může jakoby připojit a odpojit v jakýkoliv fázi té hry a ten hlavní hráč, který to hraje, tak vlastně jakoby ho to nějakým způsobem ani negativně neovlivní. Jo, protože vlastně on se může vždycky dolevelovat na toho hráče, takže ty když prostě přijdeš a najednou seš na levelu, já nevím, 30 a on někdo si chce s tebou zahrát, tak fajn, pustíte si to, on si doleveluje do toho tvýho levelu, vlastně máte sdílenou zkušenost, takže to, co naleveluješ, ty naleveluje ten druhej, inventář máte taky sdílený, takže mu rovnou můžeš naházet equipment
A vlastně to je taková jako fakt zajímavá věc, která tam funguje, když toto člověka nebaví, což je často bývá problém, jo. Že vlastně se už pak nesejdete, tak ty vlastně můžeš bez něj pokračovat dál. Ta hra v tomhletom směru automaticky jakoby si nastavuje obtížnost. Jsou tam i monstra, které jsou vidět jenom ve dvou hráčích a je tam prostě jako poměrně podle mě dobře udělaný balanc, který ku podivu není jakože krát dva. Ono stačí, že prostě třeba ty věci jsou o 20% těžší a v těch dvou hráčích. Pak o to více vlastně tam ten efekt, že když hrajete každý za sebe, tak tím, že to je o 20% těžší, tak to je ten zabiják, když vlastně se rozběhnete po tom levelu, tak to nefunguje, prostě dostanete na držku a konec. Ale v okamžiku, kdy hrajete spolu, tak vlastně jste dva na něco, co je jenom třeba o 20% silnější a má 20% silnější APčka. A to funguje dobře, ta spolupráce vlastně ti dá větší radost a je to potom o něco lehčí hra, když jste sehran. Ale to je vlastně dobře, že jo? Že to je ta odměna za to, za tu spolupráci, že jo? A to je to, co tam člověk by měl podle mě cítit jako v tom kopu. A vlastně to je možná někdy cesta z nějakých jako těžkých situací, no? Tak tak, a mít možnost si to rozehrát znova, jít jinýma cestama, vyměnit si ty role. To je taky důležitý, že ten koop není symetrický, ale jeden hráč má roli tu hlavní příběhovou, ten druhý je hlavně ten podpůrnej, řekněme. No. Tak vyměnit si ty role, jít zkusit jinou cestou, no. To je podle mě něco, co pro ten koop je fakt zajímavý. Tohle je jako zajímavá věc, jo? Protože my jsme vlastně zkoušeli takový to, že by ty oba ty hráči mohli jakoby interovat s těma postavama a to jako vůbec nefungovalo. To bylo úplně strašné. U té příběhové hry je to jako pekel. Jo? A tam opravdu funguje to, že jeden je vlastně jakoby hráč jako lidská postava, a druhý je vlastně nějaký jakoby hologram, což je vidět na těch videích občas na těch screenshotech. A vlastně ten hologram může jako nakupovat v obchodech a může ekvipovat věci, ale nemůže mluvit a posouvat ten děj. Takže je kopice míst, kde vlastně se ten děj posouvá jenom na základě toho, že tam přijde ten hlavní hráč a udělá ty interakce. Jo? Odcházet mezi levelama musíte být u sebe, ale třeba s NPCčkama vlastně může mluvit ten hlavní hráč a ten druhý. A to se třeba snažíme, to jsme tam jako udělali dost míst, kdy vlastně obzvlášť ke konci hry je tam jakoby, jsou tam místa, které jsou hodně dějový, kde vlastně se odehrává velká část toho příběhu. Takže jsou tam zároveň jako připravené místa, kde ten druhý hráč, ten kopovej, může chodit a zabíjet a běhat. Ještě furt může bojovat a ten první se může soustředit na to, aby odehrál ten děj, který je důležitý pro nás. Tak, pro něj třeba ne. No, ne. Tohle funguje, no. Tohle funguje, myslím, výborně a přesně. Můžete si pak ty role vyměnit. Je to i právě dobrý vstupní moment, když s váma jde hrát někdo, řekněme, méně zkušený, tak může hrát tu druhou roli. Vy posouváte ten příběh a potom si to můžete vyměnit. Ale mě ten příběh konzistentní, když to vlastně rozhoduje jeden člověk, tak jako to konzistentně plyne, protože on dělá furt rozhodnutí a ten druhej, my doufáme, že jakoby, a přijde nám, že to funguje, že občas jsou místa, kde prostě se ta split screen jakoby spojí a je vidět prostě nějaká důležitá cutscena, nějaký důležitý dialog, tak na ten se dívají oba. A pak jsou místa, kde prostě se to neděje, kde prostě on si řeší nějaký svoje jako boční věci a ten druhý hráč může běhat a zabíjet. To jsme zjistili, že fakt je důležitý, aby ten hráč, který vlastně nebojuje, tak vlastně měl pořád co dělat. Aby ten, co nemluví, aby vlastně neřeší ten příběh, tak aby tam pořád měl po kom běhat a zabíjet. A vlastně to bylo strašně zábavné, když jsme to hráli spolu, viď? Tak vlastně to byly zábavné místa, kde vlastně furt bylo co bojovat. Tak to byla prdel. A jakmile tam bylo prostě, že tam nebylo co dělat, to samozřejmě byla hloupost. No, takže to je ke kopu. Můžeš trošku rozvést tu magii, prosím tě? Hele, magie, koncept magie vychází primárně z toho, že v Dark Soulovkách jsou vlastně, každá zbraň má dva útoky, že jo? Jak je to udělat na ovladači. A já jsem, mám tu zkušenost a myslím si, že určitě existuje nějaká výrazná skupina hráčů, která se naučí ten jeden třeba lehký útok. A ten používá pořád. To druhý tlačítko vlastně rezaví a potom časem se jí zasekne, protože ho někdo nepoužívá. A ta magie je založená na tom, že vlastně ty můžeš tradovat tyhle ty strong ataky, takže má každá zbraň, může mít jedno i dvě kouzla, takže čistě magické zbraně mají prostě dvě kouzla. A ty takový ty zbraně, které mají v sobě kouzlo, tak potom mají třeba buď buffy, anebo teď mají i třeba speciální útoky, které stojí magii. Ale stojí za to.
A vlastně to je to, co my jsme se snažili s tou magií udělat. Takže ta magie je taková, aby mohl používat jako vlastně každý hráč od začátku a byla součástí toho světa. Já jsem hrozně chtěl, aby ta magie nebyla nějaká okrajová věc, kterou používají jenom třeba hráči, ale používají všechny monstra, ty kouzla vlastně jsou na obě dvě strany. Ty používáš ty kouzla a oni je používají na tebe. Takže my jsme se snažili, aby ta magie byla jako zajímavá, aby fungovala. To vlastně je jako jednoduše vidět i na té hře, než jsme do ní tu magii přidali, ne, že bychom ji neplánovali, ale kvůli nějakým produkčním postupům, tak vlastně ta magie tomu dodala hnedka ještě další rozměr těm soubojům a vlastně další hloubku. A zároveň, jak už jsme zmiňovali, protože naše hra má sci-fi kořeny, tak to, co vypadá jak magie, v některých případech se může zjistit, že to je třeba i nějaká skrytá technologie. Uvidíte. Jo, já myslím, že to je logicky vysvětlený a my jsme šli tou cestou, že my to víme a dává nám to smysl. Tak. I když se o tom třeba neúplně moc lepší o tom nebavit. Dává to smysl, ale ne všechno je úplně jako, že si tam někdo sedne a začne vám vykládat, jak to funguje. Je tam určitá jako míra nějaký mysterioznosti. Na druhou stranu, a to je jako důležitý pro nás, co je důležitý pro celou tu značku, co stavíme, je, že my si ty věci mezi sebou musíme vysvětlit do formátu, který nám dává smysl a dává nám nějakou vnitřní logiku. Aby se pak kolem toho dali tvořit questy nebo prostě dali psát dialogy, aby se kolem toho vlastně mohl vyvíjet ten děj, tak nám to musí vnitřně dávat logiku. A spoustu těch věcí trávíme hodiny. Denně vlastně máme meetingy o těch věcech, spoustu těch věcí v té hře pak nevysvětlujeme. Ale to neznamená, že to je nějaká ztracená jako šance, kterou jsme promarnili. Ne. Pro nás je důležité, že my chápeme, jak to funguje, můžeme to vysvětlit lidem, co na tom dělají, a můžeme dodržovat tu vnitřní koherenci. Jo, a tam rozhodně je. No. Tak. Jo. Když jsme se dali dohromady, tak ten tým měl přibližně 12 lidí, si myslím, kteří seděli převážně tady v našich ofisech v Praze. A potom jsme se začali zvětšovat, začali jsme přemýšlet o i nějakém růstu těch ofisů a tak dále. A vlastně jsme se rozšířili významně i třeba do Makedonie, kde máme teďka nějakých 7 zaměstnanců, možná i víc. Ale pak vlastně přišel covid a s covidem jsme zjistili, že drtivá většina lidí, když jako změníme přístup k tomu vývoji trochu, ke komunikaci a tak dále, tak drtivá většina lidí jsou schopní pracovat velmi dobře i z domu, některý dokonce i líp. S pár lidma jsme se rozloučili, kteří nefungovali z domu, ale drtivá většina lidí zůstala. A to nám otevřelo samozřejmě daleko víc možností. Když jsme přišli na tenhle režim, tak jsme najednou nepotřebovali lidi, kteří musí a priori sedět u nás v kanclech, ale mohli jsme daleko víc šahat po lidech, kteří pracují prostě odkudkoliv. Jo, a tím pádem například náš art director Lukáš Medek pracuje z Brna, toho znáte určitě i z Someday You Will Return, a to je skvělý grafik, který opravdu posunul Last of Recru zase velký kus dál. A na té hře v tom průběhu času dělalo řada seniorů, některý tady ještě dělají, některý ne. Já jenom zmíním, kromě jiný, například Aziz, další vlastně co-art director, který předtím šéfoval artu v Jeevě. Maťo Jašo, který pracoval v kínech a v Pixel Federation, který dělá vlastně technical game designera. Dave McDaniel, to je jakoby autor Američan, který vlastně jako píše v Americe, vyšlo mu několik knížek, tak ten s náma děje, nám pomáhá psát. Máme Mikuláše Briana, který jako v herním průmyslu není moc známý, ale jako vlastně ten psal hodně těch textů, ten taky dělá na dálku. Přesně, no, ten se vlastně skoro všechno napsal, ty texty vlastně na základě toho designu. Máme například výborného hudebníka, Jirku Janoucha, což je, který tady teďka vlastně dokončuje velikou show třeba Aymucha v Čechách, kytarista Anika, který stojí za výbornou hudbou v Last of Recru.
Zvukář je dobrý, jo. Zvukář, Jenda Knot. Takže máme tým, tým řady seniorních lidí, ale chtěl bych, nemůžu vyjmenovat všechny, ale máme tady budou v titulkách. Juniory, přesně tak. Máme tady třeba associate producera Dana Kádnera, který je skvělej. Kluky, který tady za dveřma animujou. Dana s Honzou, který opravdu zase posunuli cutscény a jsou schopní produkovat těch cutscén spoustu. A vlastně tu příběhovost té hry zase posunuli o kus dál. To je velký posun. Je tady třeba Bohouš, který je srdcař už asi od začátku, já nevím, jak je tady. Já nevím, jestli to budeš pokračovat, vlastně toho, koho už teď nevyjmenuješ, už je jenom pár lidí a budou nasran. No, přesně. Takže pojďme si dojít celý seznám. Ne, tak jenom určitě chci zmínit ještě Sergej Alexandroviče. Hlavní programátor, který byť třeba trošku své rázné povahou, tak je schopný, vlastně byl schopný tu hru naprogramovat z velké části sám. A další. Já už teďka fakt nemůžu jmenovat všechny, nechci zapomenout na někoho, ale máme prostě skvělý tým lidí, který jsou do toho opravdu zapálený a věřím, že ty seniori jim zase pomohli se posunout dál v tom vnímání, pomáhali nám lidi i z dalších týmů, třeba z PUBG, a pomáhali nám lidi i třeba jenom feedbackem spousta velmi zkušených lidí, takže tohle to těm lidem pomáhá se posunout dál a vyrůst velmi rychle. A ten tým teďka opravdu funguje velmi dobře a vlastně můžu říct, že ten COVID v uvozovkách by nám asi trošku i pomohl v tomhle. Pomohl nám v tom růst nehledě na to, kde ty lidi jsou a pomohl i řadě z těch lidí, kteří trávili v práci dlouhý dny, tak trávit dlouhý dny teďka ve svém domácím ofisu, ale třeba o trochu víc vidějí rodinu a jsou spokojenější. Je to tak. Tak já vám teda oběma děkuju za rozhovor a doufám, že hra tedy brzy vyjde a bude se líbit. Určitě vyjde. Jestli se bude líbit, to doufám, no. Jako ne, určitě si to najde svý hráče. Líbit se bude. Otázka je kolik. Ta hra je opravdu dobrá, ale samozřejmě to už musíte posoudit vy. Ale není to triple A. Je to dvojáčková hra. Je to dvojáčková hra, jakoby. Která neurazí. Je schopná přesně. To si myslím, že je důležitý, že ta kvalita té produkce už je na úrovni, že je dostatečně kvalitní, aby odevzdala jakoukoliv myšlenku, nebo jakoby, aby nebránila vyjádření toho, co jsme vyjádřit chtěli, a vlastně byla dobrý základ pro kvalitní hru. Jo, takže je to tak, no. Jako vždycky to může být lepší, ale to je prostě opravdu do nekonečna. To jako, já si myslím, že to je prostě jako bude kvalitní hra, která si najde svý hráče, který bude bavit, a pro někoho to může být fakt jako taková ta hra, na který třeba já jsem zažil několik her, na kterých jsem vyrost, a sice už dneska by mě to asi nebavilo, ale vlastně pro mě to byl pořád jako relativně jako hráčsky formující zážitek, že já bych si vlastně přál, aby se nám povedlo něco podobného. Že pro nějaký lidi to bude vlastně nějaký takový ten zážitek, na který budou vzpomínat. A budou si říkat, jo, to byla prostě, na tom jsem vyrostl. To když se povede, tak si myslím, že se nám jako povedlo kus dobrý práce. Hlavně tím, že máme publikum 25 až 40 hlavní target, tak pokud na tom někdo vyroste, tak to bude paráda. Ne, jak Pavel říkal, když to bude úspěšný, jak je to úspěch nás dvou, když to bude neúspěšný, jak je to průser celého týmu. Že? Naopak, ale přesně. Já si dělám trendu. To už se vystřihne. Hele, dobrý, tak jenom asi, jo, ještě jsme řekli čau nebo něco. Jo, dobrý. Hele, tak jo, čau. Tak jo, mějte se, díky taky, ahoj. Ahoj.